Že dobrý den, vítáme vás u recenze tady na tu pilu Martin T66. Pily Martin pravděpodobně znáte, protože to je značka, která má více než 100letou tradici. Tenhle ten model T66 navazuje na velice úspěšný model T60, který je osvědčeným strojem a je v mnoha českých truhlárnách. Jak jsem řekl, ta pila má obrovskou tradici. O té tradici, a nejenom o ní, ale i o tom strojním provedení si budeme povídat tady s Jirkou, který je náš specialista na značku Martin. Jirko, prosím tě, mohl bys divákům přiblížit, v čem ta pila navazuje na tu T60 a v čem je naopak nová? Tak v zásadě dá se říct, ta celá mechanika je prakticky kompletně převzatá z letité řady T60. Liší se to barevným designem a potom především, co je úplně nové, tak to je horní ovládací panel. Co ten panel umí a jak funguje? V podstatě ten panel, co má tady tahleta konkrétní pila, tak je úplný základ a zobrazují se tam základní řezné funkce, to znamená zvedání a naklápění pilového agregátu a pozice podélného pravítka, které tady není motorické klasicky, ale je to jedna z takových martinských vychytávek, zepředu ručně ovládané kolečko. Je to taková o něco levnější verze toho motorického pravítka, ale se s naprosto srovnatelnou přesností a ta jeho pozice na 10 mm se právě ukazuje na téhleté základní obrazovce. Když mluvíš o tom podélném pravítku a systému polohování pomocí toho kolečka, tak to je ryze martinská věc. Ano, co znám vlastně konkurenční značky, tak jsem nikde neviděl vlastně obdobné řešení. Používají to už řadu let a ono to není jenom o samotném tom ovládacím kolečku zepředu, které je takhle šikovně pro truhláře při ruce, ale především i to celé vedení a uložení vlastně toho litinového odlitku, co drží celé to pravítko, tak je v podstatě obdoba lineárního vedení, což je zase dražší, ale mnohem přesnější a i na životnost prostě lepší provedení konstrukce. Tady vlastně jsem ještě chtěl vypíchnout jednu takovou vychytávku, a to sice pro případ, že truhlář potřebuje mít ten stůl prázdný, aby to pravítko tam vlastně nepřekáželo, tak při odjetí do krajní polohy, tak vlastně je možnost to pravítko vlastně jednoduše tady odklopit a tím si udělat prázdný ten stůl. Když jsme u těch tradičních technologií od značky Martin, tak je to určitě i ten výložníkový stůl, který vidím, že má paralelogram. To značka používá docela dost dlouho. Ano, to je další z takových martinských vychytávek, když to řeknu takto. V podstatě s tímhle řešením konstrukčním přišli vlastně už v 60. letech, že ten klasický pevný rám prostě je možnost mít v naklápěcím provedení s velice vysokou přesností, v zásadě uvádí plus minus 10 stupně, takže tohle je vychytávka pro truhláře nebo i masiváře, třeba typu konstrukce zimní zahrady, kteří požadují opravdu nebo mají velmi vysoké nároky na přesnost řezaných úhlů. Mm-hmm. Ty máš ruce na tom obrovském pravítku, má digitální odečty, ale v čem je zajímavý a jaký další možnosti Martin nabízí? Tohle je další taková martinská specialita, kterým se odlišuje. V zásadě truhlář si může i musí vybrat ze dvou možností vlastně variant provedení toho pravítka. Tohle je takzvané dvoubodové, anebo případně ta druhá varianta, která je teda u nás mnohem více prodávaná, jsou ty klasické překlápěcí zarážky. Moje poslední otázka, Jirko, je, tohle to není standardní pila. Je to prémiová značka, chápu, že to není úplně pro každého, ale přesto se tě zeptám, pro jaký typ zákazníka je takováhle prémiová mašina to praví? V zásadě já to přirovnávám k autům, kde stejně jako je na trhu Dacia, Škodovka i Mercedes, tak stejně tak je to i u těch truhlářských strojů. A v podstatě Martin je prostě Mercedes, konec konců
Jsou to všechno stroje vyráběné výhradně v Německu a prostě kupují si to zákazníci, kteří nejenom mají vysoké nároky, požadavky na přesnost stroje, životnost a tak dále, ale vesměs si chtějí i sami sobě udělat radost. To znamená, že stejně jako Mercedes, nebo stejně jako Dacia, tak i Mercedes tě doveze tam, kam potřebuješ, akorát si to víc užiješ a máš u toho takový ten úsměv. Přesně tak. Přesně tak. Perfektní. Tak jo, jinak tuhle tu pilu konkrétně najdete tady u nás na showroomu v Blučině, ale i v Klášterci na Tohří, takže pokud byste ji chtěli vidět naživo, tak určitě doražte. Tady v Blučině vám o ní rád řekne víc Jirka. Jirko, já ti děkuju a budeme se těšit s vámi u nějaké další recenze. Děkujeme, nashledanou.